today, I'm going to teach you how to face your fears. Now, the first step to facing your fears is... Jsi podle tebe teď Keana dobrá? Moc ne. Bruh. Hey, our team is stream sniping, sir. I won't just let you know. Thank you very much, buddy. Just like in every game. I'm already used to it. But don't worry, we're gonna smash it anyway. I'm sorry. Sorry about your LPs in advance. We will show them. We will show them all. Ok, no. Lávo. Tak já jsem pro Ruma s kolou. Brb. To je výborná volba. Myslím, že bychom měli dát vychladit ležáky, Kubo. I can speak it a bit like dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Náhodou to je úžasný, máme tady, vole, cizince, který se snaží mluvit česky, to je fantastický. A budu mít docela dost životů v tom buildu, který budu hrát. A tak proč ne? Stala se mi nepříjemná věc s LOL účtem. Někdo mi ho ukradl a způsobil mi na něm permaban. Psal jsem na support, nevíš, jaké jsou šance, že účet dostanu zpět. Pokud se prokáže, že ti ho opravdu ukradl, tak je to úplně v pohodě a nemusíš mít strach. Pokud se ukáže, že nie, no pak seš v hajzlu. Hele, začnu kapkou a budu potřebovat, abys mi pomohl zapušovat na back potom, jo? Pak si řekni. Kolem 5. levelu, no, já ti řeknu předem. Vyhrajete proti těm dvou, co minulou hru? Je to tak. Jsou české války tohle. To je za hitbox, ty vole, já jsem byl zeschovaný za rohem, jí to zatáčí ty spely. Týpek chce jít hodně do báze, anebo pomoct krabem, opatrně, jo? A few moments later. Ona mě flashne, to Lissandra, jo. Jo, proto jsem ti to říkal. Že buď to chce jít hodně do báze, nebo pomoct krabem, on hraje DMko, takže jsem neměl moc jak jako ti followout. Mám ten klient, se bych měl být docela safe, jako 2v2 máme úplně nekompromisní oproti ním. To nedám. To nedám. To prdele, není jich nějak moc v té videohře. Jsem měl flashovat dřív, jsem greedil, jsem to chtěl ještě obehrát. A mě chyběl jeden ex do účka, no. Škoda, 1 milion. Taboráček na medu, ne, že by mě to překvapovalo. Běžám. Zvládnete, ne? Já nemám jak. Nemám ani. Šikulové. Jsem to nechtěl obíhat, to je daleko, ty vole. Navíc tady na mě někde zase číhá Nautilus, podívej. Nauty hnus posratý, už tady zase je za rohem. No dobrá práce, my jsme něco získali teďka. Pro Trindiáka, to je super. Mě tady bude hex flashovat. Pacha, robot. A pro nás je to jako dost pohodlná hra, když vyscalujem. Mě mají strašně tanky kompozice a máme Vayne a Cassiopeu. A split push do toho. Berou dráčka, nevíš, kamošu? Nemůžou. Jako ono může solovat maximálně, no. Čekám gangbang, už se na něj těším zas. Nauty hnu zde z báze na mid, položit vardy a zkusit gang. Já budu sledovat tu botlinku raději za ně, protože oni to pingujou až 30 vteřin potom, co je nevidí vždycky. Hey. Já tam běžím. Já vím, já běžím pěšky. Vůbec bych se jich nebál. Tutoriál. Teda pokud si ní nechci prem na věž. Ježišmarja. Nice, mám kanona aspoň. Nějaký flashe, já nevím, asi 6 flashů, účka, ignity, zase spoustu spelů. A já jsem stejně chtěl jít do báze znova, takže. No worries. Akorát mají first break goldy na medu. Aj, kluci, tak to je možná inhibitor na medu. Nevadí. Já pingu Trindovi, že jdu po lince a týpek ho prostě vyranuje. Ale ono to bylo free. Ty by prostě nešel jako hodajvit. Já se samozřejmě omluvuju, že jsem tam umřel, ale ne, že bych jako moc mohl proti třem lidem, co mě tam furt chodí gangovat. To je prostě Zek s Nautilem a s Lissandrou, jako to není žádný mím tohle, to je prostě tvrdá realita. Je, já nemám flash. Ale potřebujeme hrát ty sidy, akorát teda nemám teleport. Trindamere taky ne. A to zase tak moc nevadí, my na těch sidách podle mě uděláme daleko víc než oni. Put it.
zapomněl, tady někdo streamuje. Já jsem zapomněl, že streamuju. Jejída. Jsem stál na kontrolvardě a dostal jsem knockup od Zeka. Rex Morte, díky moc za 42 měsíce. Potřebuju tu Archangel a pak je budu zabíjet oba dva. Když budu mít cleanse. Mě asi budou chtít jako abusovat víc, že jo? Pochopitelně. Dal bych jim za to report, protože tím podvádí a kazí hru. Tak. Jsou troubové, jak jsou troubové, co je? Mě to úplně jedno, ty vole. To kreslená videohra. Já nevím, co mám kupovat. Si vojdu, nebo relajku, nebo klidně benchí. Zatím nemám prachy, jak to naštěstí jej nemusím řešit. Naštěstí bohužel, ale... Poběžím do té botside jungle. To odchýlím. Už na to, že vůbec. Nechápu, proč by se někdo dobrovolně vracel. Jsouš divný. Ahoj, co tě vlastně drží u louka? Baví tě to soraku? Pořád? Nebo to děláš jen kvůli streamu? Jako kdysi Pavel. Yeah! A doufal, že to pomůže, ne že to ublíží. Jsem ho pěkně zachránil. Dluží mi suba. Já jsem úplně mimo pozici. Nice. Kukuč. Kde pak je mrňous? Kuk na něj. Vole, ale dělej mi buzi, vole. Mám vám věřit, spoluhráčové moji, že když koupím Medjai, že mě nenecháte chcípnout v prvním fightu? Ne. Dobře. Děkuju za upřímnost. Jseš moc dobrý. Jo, pohodě. Ještě víc nahlas to měl říct. No co, tak když to funguje stejná. Zabijete, ne? Já jsem to posral, sorry. Ale jako, to není špatný. Další stacky na Medjai a další shutdown na junglerovi. A ještě tam máme Vayne. I only have a man on the floor, I think he's in the bed. Oh, Faker may be in trouble, your death mark tries to clean it up for Ryu. Tohle ta Vayne skriptuje, ne? Kurva, co to je? Jo, až to je prdel. Jo, až to je prdel! Ten týpek buď skriptuje, nebo je to skurvenej smurf. No tak to neskriptuje, okej, okay. Tohle byla predikce. On hraje prostě jenom dobře. Co to je? Od kdy hrajou lidi v solo queue dobře? Okamžitě, tak tohle je susy as fuck. Okamžitě nám vraťte našeho marksmana. Tohle není můj marksman z mýho solo queue. Tohle není můj marksman z mýho solo queue. Já chci zpátky svou 2.11 Vayne bez damage. Vybejtí, no jest. Baroš? Jo. Sorry, já jsem to možná, já to ani nechci pingovat většinou, když něco takového vidím jako šanci, nebo očekávám, že po mně půjdou, protože dostane ho, já nevím, jak to je teďka změněný, ale na PBE, než Renata vyšla, tak to bylo nastavený tak, že když Renata vyultila někoho, kdo lásditnul Barona, tak ho dostala Renata, toho Barona. Tak to bylo na PBE předtím, no. Takže jako jo, Renata ult může vyžrat Barona. Co, já on asi nechcípne, nebo jo? Jo, chcípne. Oh, škoda, co Raka netrefla, kvído. Co se tam stalo, ty vole, že jsme byli takhle splitnutí? Dobře. Nedělej, že se soustředíš, hraješ zina, já ti to nežeru. Mlátíš vidličkou, vole.
Nedělej, že se soustředíš, vole. Píchni, no. Tady, hodni. A teď pod paždí, ano, pěkně, takhle. A teď píchni do tohohle píchni, ano. A ještě jeden tam píchni, výborně. A tady, teď píchni tady, ano, na, výborně. A teď, super. Přesně, vidíš, když posloucháš, okay. Jak ti říkám, že to máš píchat, tak to jede. Trindamer už klepe na dveře. Asi nejsem jistý, jestli ho ten Darius může držet, toho trindiáka. Podle mě ne, podle mě ho zakrýve. Já taky myslím, že ne, no. Takže prostě pojďme jenom tancovat a nechme Trindamera dělat práci, akorát teď to přehání třeba. To fajtíte? A tak řeknu ne. Píkáš? Píkáš. Ale pěkně to píkáš. Píkám! Ty vole, já tady se procházím pomalu po tom kluzišti. Smajtni prostě. O, oh, kurva, no tak tohle je problém. Takže jsme to nestihli, ty vole. No, to nebylo dobrý. Hej, to můžem tím botem, ne? No asi. Já jenom doprovázím. S úsměvem na tváři. Nakoupím Shadow Flame teda. Jsi v pohodě? Může... Akorát pozor, ten Jin nás může teďka ledu. Kam se šít, chlapče? Ha, chtěl hrát videohru, ale hraje Marksmana, debil. Strašně jsem tam vydržel díky ty ultimáce, jak mě zaengageovali. Když jsi? Je dobrou blaho, ale ta, kámo, ta Vayne v tom jednom fightu teda? Jakože celou dobu nic moc, on si to nechával. On čekal, až bude hrát refrém na mém streamu a pak to rozjel, vole. Kotou dopředu, dozadu, vole, sidestep. Ještě jsem to učesal, vole, masakr. Dám mu honora, great shot calling. No, pojď. Nice, jsou tam tři honory. Kde je čtvrtý honorář? Schválně damage. Aj! Hej, já vidím. Já tě screenshotnu. Co jsem udělal, no, vole? Já vidím, ty vidíš na streamu, že jsi dostal honory, že jo? No. No, a já ti ukážu, co vidím já, jo? Jo, tak to mi ukáž. Tak takhle to dělá, vole, ten Honzík, kurva. Ah, look at the top of his head! Takže Honzík každému ukáže, že on je ten, kdo dostal ty honory, aby se každý cítil dobře. Takže takhle to oni s náma dělají. To je něco, jak když kapela hraje koncert, to vždycky řekne, jo, tohle město je to nejrozjetější na světě. A zítra hraju v Pardubicích.